Takže přiznám se, že jsem zkusil takovou copywriterskou poučku, že pokud chcete, aby titulek zaujal, dejte do něj číslovku, jako 5 výzev, nebo 6 typů, nebo 10 přikázání. Já jsem to zkusil, dal jsem tam 5, zkusmo, ještě než jsem si je začal počítat a zjistil jsem v té prezentaci, že jich je víc. Takže jsem to zrušil a tím jsem jenom využil té finty. Je vás tu dost, takže moje finta zabrala, to mám radost. O čem chci mluvit je, chtěl bych navázat na přednášku, kterou jsem měl na Internet Advertising konferenci od Spiru, kde jsem se mluvil, jsem částečně odkrýval to, jak já vidím určitou krizi výkonnostního marketingu, tak jak ho provádějí agentury nebo zadavatelé, ale také média v tom našem prostoru. A chtěl jsem na ní navázat a pokračovat dál a trochu konstruktivněji představit nějaký výzvy, nějaké cesty, kudy se vydat a kudy taková plnokrevná výkonnostní agentura nebo plnokrevní výkonnostní inzerent by se měl vydat. Rovnou přiznám, že to je téma, který u nás ve firmě v H1 řešíme velice intenzivně. Myslím tím, že tak trochu jako redefinujeme vlastní existenci aktuálně. To znamená, teď vás chci pozvat k sobě do kuchyně, k nám do H1. A tohle jsou témata, o kterých se aktuálně bavíme, co chceme dělat v roce 2013 pro zákazníky a věřím tomu, že to může být inspirací i pro vás. Mám nějaký klikr? Tady je asi tohle, předpokládám. Jo. Tak, úplně začnu tím, proč mám rád výkonnostní marketing. Ono se tak jako zvláštně vžilo, že já jsem takovej jako evangelista, nebo takový otec fura toho výkonnostního marketingu. A já jsem vlastně nikdy neměl příležitost se vyznat z té lásky k tomu výkonnostnímu marketingu a možná bych to teď využil, tu příležitost. Mně se výkonnostní marketing obecně líbí proto, že vědomě vynakládám finance na to, abych nakupoval trafik, nakupoval bych návštěvníky, kteří mi konvertují do mých cílů a tyto cíle pro mě znamenají nějaký finanční efekt. To je pro mě nějaká definice výkonnostního marketingu. Co mě na tom fakt strašně jako baví, není taková blažená nevědomost, kterou trpí podle mě většina marketérů. To je takový ten vtip, že půlka marketingového rozpočtu je vyhozena do koše, ale nikdo neví jaká. Tady je ten proces tak trochu pod kontrolou, nebo dost pod kontrolou a víceméně exaktní. Prostě existují v něm nějaký parametry, které sledujeme. Když to děláme dobře, tak nám to vychází dobře a jsme spokojení. A co je na tom ještě nejkrásnější je, že celý to má nějaký ekonomický smysl. Prostě do něčeho investuju, nějak se mi to vrací a já jsem hrozně spokojený, že mi to vrací více, než jsem do toho nainvestoval. Je tam nějaký to plusový znamenko na konci. Někam nainvestuju, sleduju, co to dělá, kupuju ty lidi a oni mi chodí ke mně na web, já na ně poukám a oni mi tam kupujou a kupujou za spoustu peněz a na konci mi v kasičce zbyde víc peněz, než jsem měl na začátku. To je super. Výkonnostní marketing je skvělej. Je to takový win-win. A s tímhle, co tezí, my jsme vletěli do trhu a spoustu dalších věrozvěstů společně s námi. A začali jsme vyprávět o těch AdWords a o tom, že si to musíte počítat a že ten internet je o tom počítání a že prostě na konci musíte mít 2 koruny, když jste tam dali 1. Jenomže ono to přestalo fungovat. Ono to přestalo strašně rychle fungovat prostě tak, že vy prostě kupujete ty kliky a oni vám něco stojí a oni vám ale no furt stojí víc a víc a vy si to jako měříte. Dost blbě, vy si to měříte a na konci zjistíte, že se vám to nevyplácí. Že prostě větší konkurence, která začala využívat toho jako cpát někam peníze pro nákup trafiku, aby mě potom začal konvertovat do těch mých finančních cílů, vyhnula cenu nahoru, protože už tady Matěj mluvil o té aukci, prostě většina těch jako věcí se trochu tak v tom modelu aukce děje. Čím víc lidí má zájem a zvyšuje se poptávka po těch prostorech, po těch klicích, po těch impresích, tak to žene nahoru tu cenu. A tady se prostě stalo, že ta cena vroste, je tam mnohem víc inzerentů, kteří si o to perou. A přestává nám fungovat ta ekonomika té kampaně. Prostě my jsme před 5 lety měli prostě 1 lead na pojištění prostě za 1/10 toho, co máme dneska v těch věcech, které ho měříme. A to je něco, čemu jsme museli čelit a čemu čelíme. A spousta našich klientů a spousta inzerentů vůbec na trhu říká, no tak co, teď jste nám říkali, že to bude fungovat. Teď to nefunguje, já to tady vidím, teď to je hrozný, tak co, no tak co uděláme, tak ven, no tak tady jste do těch billboardů. Tak zase koupíme tu telku.
nebo zase uděláme tu radio reklamu. A proč? No, protože prostě tam to asi bude fungovat líp. No a v čem to bude fungovat líp? V čem bude ta efektivita? No tak víš co, tak možná zkus to koupit levněji než minule. No, to jsem zvládl, takže jsem zvládl tu výkonnostní úlohu, takže moje reklama je náhle efektivní. Proč? No, protože jsem to koupil za lepší cenu než minule. No, tak to je trochu k smíchu. A to, co chci říct, je, že tahle cesta, kdy ty tradiční internetoví inzerenti se trochu odvrací od tohle směru dneska a zase říkají, no, tak já to dám do toho displeje někam tamhle na tu dálnici, nebo možná vůbec si to přestanu měřit, protože stejně nemá cenu. Takže to není správný postup. Protože prostě podle mě jsme se my všichni, kteří se tím zabýváme, dostali do klinče toho, že jsme stavěli ten hrad, ale nestavili jsme ho dobře, nebo stavili jsme ho tak trochu jako dětinsky. Nebo možná jsme ho stavili tak jakoby na první dobrou, jak se říká. Ono to chvíli fungovalo, ale pak to přestalo fungovat. A pokud to budeme jenom opravovat, ten písečný hrad, pískový hrad, tak tím prostě to nezvládneme. My to prostě musíme začít dělat nějak dospělej. Musíme to dělat opravdu mnohem větší s mírou sofistikovanosti. Ono to stojí mnohem víc úsilí, mnohem víc know-how, je to náročnější na technologie mimochodem, ale musíme to dělat mnohem líp. A já bych se chtěl dneska bavit o tom, jak to teda dělat dospěle. Ono to jako není to, že převlíkáme kabáty. Je to spíš to, jak mě vždycky frustrovalo na vysoké škole, že každý předmět začal tím, no všechno, co jste se naučili na střední škole, teď prosím vás, zapomeňte. Jo? My budeme pokračovat trochu jinak. Teď tomu dáme trochu jiný náboj. A já vám teď chci představit těch pár výzev, nebo těch pár směrů, které tam podle mě jsou a které jsou klíčové k tomu, aby ten výkonnostní marketing dostal zase to místo na tom výsluní, kde si zaslouží být v těch marketingových plánech velkých inzerentů. Pojďme se nejdřív věnovat tomu, jak dospěle vyhodnocovat vůbec internetový výkonnostní marketing. Atribuce. Strašný problém. My jsme si zvykli na začátku jakoby atribuovat nebo mít tu atribuci na ten poslední klik. To znamená, vidím v Analytics, že ten klik přišel tady z AdWords, nebo tady z emailingu, nebo tady z tohohle banneru na novinkách. Vidím tam, že mi konvertoval, konverze mě vydělala nějaký peníze, tak já jsem spokojený a teď jsem vděčný těm AdWords. Jo, super, to funguje dobře. Ale to je přece nesmysl, protože většina lidí nefunguje, takže prostě přijde poprvé do AdWords, teď to jako vidí, koupí, ale prostě mají nějaký ten, říká se tomu to customer journey, ta cesta toho zákazníka, když v podstatě ta cesta je typická tím, že vy začnete někde s nějakou možná myšlenkou, možná i bez ní, a jste jako dotýkáte se těm mnoha reklamním sdělením toho inzerenta, které jsou jaksi v různých podobách, na různých místech, v různých médiích, různými kanály, takže to prostě může být tady nějaký rich banner, tady to může být nějaký Facebook ad, tady to může být nějaký targetovaný banner, tady to může být vyhledávání, tady to může být kupon na slevomatu, nebo nějaký retargeting a tak dále. A vy prostě musíte být schopni jakoby popsat tu cestu toho zákazníka k té finální konverzi, všimnout si všech těch jednotlivých doteků mě jako inzerenta a mých reklamních sdělení s tím zákazníkem a muset se rozhodnout, komu dám tu zásluhu a jakým způsobem ji distribuju. Jo? Musím vědět, kdo za to mohl, protože většina těch typických doteků A když jsem za ně zaplatil a nakonec všechnu smetanu tady slízne prostě nějaký Google, tak jsem to udělal špatně. A teď přemýšlím o tom, jak teda budeme dělat tu atribuci. No tak, existují na to takový, jako rozhoduju si, jestli last click nebo first click. No tak to je taky dětinský. Můžu tam dát všem stejně, taky dětinský. Můžu tam dát nějakou úkřivku. No to už možná je nějakým způsobem zajímavější. A můžu tam zkusit nějakou regresní analýzu, statistický nějaký přemýšlecí koncept. A to je něco, co je prostě ta výzva. My musíme zvládnout dobře stanovit atribuci, tedy dobře stanovit tu zásluhu pro ty jednotlivé momenty toho dotyku. A současně nejenom stanovit zásluhu, ale stáhnout k tomu i to, jak teda budeme alokovat rozpočet mezi ty jednotlivé doteky, mezi ten Facebook Ads a Google a novinky.cz a tak dále.
A jak tam nastavit ty různé limity, CPT, CPC, CPA a podobně. Je to něco, na co, já teď vám rozhodně nedám nějaký rychlej závěr, ale je to něco, co prostě ty výkonnostní agentury a výkonnostní klienti musí zvládnout. Ať už sami pomocí nějakého mentálního cvičení nebo pomocí technologie vlastní nebo pomocí technologie třetích stran. Existuje jich celá řada a možná třeba někdy jindy si o nich můžu něco povědět. Další z těch vyhodnocovacích triků nebo vyhodnocovacích dospělých aktivit je zohlednění toho ROPO efektu. Research online, purchase offline. Tedy znamená, já to sice někdy nějakým způsobem vyhledávám nebo dotýkám se těch onlineových doteků, ale nakonec tu konverzi provedu stejně v tom offline prostředí. Tady prostě musím zohlednit tuhle věc, protože jestli chci zohlednit, kolik mi teda vydělaly ty moje reklamní aktivity versus ty výdělky, tak tam tu kauzalitu musím najít. Musím ji tam najít. A teď buď to můžu dělat tak, že se snažím vytvářet různé nějaké metriky, vlastní finty, jako speciální telefonní čísla, nebo můžu udělat speciální nějaký kódy, abych to víc mapoval, nebo si můžu spolehnout na nějaké statistiky, které jsou jakoby v industry vertikálách. To znamená, že můžu vidět, že například v nějakých financích, nebo v maloobchodě, nebo v technologiích jsou nějaký průměrný ROPO efekty v naší zemi. K tomuhle velice dobře slouží ten Google Consumer Barometer. On už vypadá trochu víc sexy, než je tenhle ten graf, ale ono tam nejde vygenerovat takhle pěkný graf, který jako ukazuje úplně vše. Tady prostě to, ten sloupec průzkum na internetu, nákup mimo internet je C, to je tamhle C, to jsou ty tři sloupce, kde třeba finance 33%, maloobchod 65%, technologie 54%. Někde jsem četl nějaký, nebo možná jsem to slyšel někde v zákulisí, že jeden velký, řeknu to Datart, si měřil trochu ty ROPO efekty a v podstatě mu to vyšlo dost podobně, prý, jako je tady tohoto číslo. To znamená, že mu do prodejen skutečně chodili lidi, kteří předtím nějakým způsobem zkoumali v onlineovém prostředí, tedy co si mají koupit. A tudíž prostě by bylo velice nefér, kdyby takový Datart jakoby vlastně zahodil tuhle tu kauzalitu v tom vyhodnocování výkonnostního marketingu. Bylo by to strašně špatně. Tak. Další, ten třetí bod, který se týká správného vyhodnocování výkonnostního marketingu, tedy toho přemýšlení o tom, kam jsem investoval peníze, co mi ty lidi udělali na tom webu a následně, jestli teda koupili, kolik to vydělalo, tak je zásadní zanedbání jakoby něčeho, čemu se říká lifetime value, čili celoživotní hodnota zákazníka. Prostě i zákazníci většinou nejsou v opice, který prostě přijdou a koupí jednu věc. Většinou je to tak, že můžou existovat spoustu dalších jakoby hodnot, které z toho zákazníka jsou. Například nějaký opakovaný nákupy. Jo? Nebo to prostě může být to, že ta věc je daná tím, že se kupuje pravidelně. Prostě já kupuju pravidelně pleny pro naši holčičku, někdo kupuje granule pro psy, to www spokojený pes, to je myslím klient naší konkurence, tak tam kupuju pravidelně prostě granule pro psy. A bylo by hrozně špatný, kdyby mě jakoby ten klient nebo ten spokojený pes trackoval tak, že vlastně já jsem udělal konverzi za těch od 5000 korun. Ve skutečnosti já jsem za ten rok udělal jako za 50 000 korun už ty konverze. A to často vypadává z toho měření a to je strašně špatně. Tady bych rád upozornil na strašně šikovnou věc, kterou udělal Filip Hráček z českého Google. Je to, ono je vtipný, že to není na webu, že to není na webu Google, asi nesmí, ale každopádně je to takovej pěknej, když dáte lifetime value zákazníka, Filip Hráček, někde do Google asi, možná na seznamu taky to půjde, tak si můžete dobře spočítat to i pomocí různých ROPO efektů a pomocí různých takových, jako kolik předpokládáte, že udělá ještě dalších objednávek a podobně, si můžete spočítat tu jakoby customer lifetime value a to třeba porovnat s nějakou investovanou cenou. Je to hrozně důležitý a hrozně málo lidí to dělá. Typicky třeba pojišťovny, tam je to přijde nejabsurdnější. Jo, prostě pojišťovna vám nedovolí investovat víc, než kolik zaplatí se jako první splátkou pojistního, ale přitom oni vědí, že jako přece ten člověk vydrží pravděpodobně aspoň dvě období. Customer lifetime value je taky něco, na čem by se mělo jako pracovat. A mě, jako představte si, že prostě ty e-commerce weby mají spoustu
možností, jak s tou svojí zákaznickou bází následně pracovat nějakými segmentovanými e-maily. Prostě já bych si opravdu přál, aby ten spokojený pes mě vždycky poslal e-mail jako tak teda už bys to měl koupit, ne? Už teda těch 8 balíků by ti pravděpodobně mělo končit. A já bych si to hrozně přál a pak jenom one click shopping, dejte mi dalších 10. Takhle se buduje ta životní hodnota zákazníka. Tak, to kolik k vyhodnocování a pojďme k tomu dospělému nákupu toho trafiku, těch návštěvníků nebo návštěv nebo čehokoliv. Tady zopakuju něco, co tady dneska zaznělo několikrát. Prostě mně už fakt přijde, že prostě koncept nákupu ploch, nákupu médií, prostě je úplně mimo. Prostě v dnešních schopnostech internetu a měření různých uživatelských profilů a různých nějakých social grafů a tak dále, je prostě ta budoucnost zásadně v tom, že prostě já nakupuju tu audience, to publikum. Prostě já chci kupovat Pepu, který má rád auta, protože mu chci nabídnout auto. Rozhodně mě nezajímá, že prostě je zrovna na Eminu. A prostě ten koncept toho, že jako tam existuje nějaký sentiment, jakože já jsem na tom prestižním médiu, nějaký koncept nějakých afinit, to je prostě podle mě úplně mimo. Jo. Jako to, co je prostě klíčový, je, nakupuju lidi, který nějakým způsobem nadefinuju, jaký chci a takový si koupím někde v tom prostoru, úplně bez jakéhokoliv sentimentu, jestli ta koruna dostane, půjde tamhle do lupy, nebo na živě, nebo na Emimino, nebo prostě na rozlobený muže. Je mi to úplně jedno. Dobře, Matěj nesouhlasí s tím rozlobeným mužem, já jsem to schválně řekl, tam existuje určitá, samozřejmě určitě jako, jsem to zjednodušil, existuje určitá jako hranice, kterou má ale každý internet jinde. Dobře, já jsem schválně chtěl být trochu kontroverzní, abych možná zbudil nějakou reakci, vždycky je ten jako, ta skutečnost taková, jakoby, ale prostě bez sentimentu, sentiment mě nezajímá. Ta definice toho publika může být prostě podle nějakých tradičních schémat, nějaký sociodemografie, nebo může být podle nějakých zájmů, jako dělá Google nebo DSPčka v tom real-time biddingu. Ale to, co třeba dneska strašně funguje, a tady jste to nějakým způsobem zaznamenali od té první řečnice z toho net affiliation, a to jsou ty retargetingové listy, že jo. Prostě já bych chtěl umět nejenom lidi, kteří prostě u mě byli a něco koupili nebo nekoupili, ale třeba byli někde jinde, já si můžu nakupovat různý retargetingové listy. Je tam prostě hrozně, já bych si chtěl koupit od Heuréky retargetingové listy přesně na konkrétní jejich produktové řady a podobně. To je budoucnost, prostě nakupujeme audience, nenakupujeme média, žádný sentiment. Důležitá je ta arbitráž. Protože, jak říkal Matěj, já mu v tom souhlasím, že vlastně jakoby férový obchodní model pro médium je skutečně CPT, ale podle mě nejférovější obchodní model pro výkonnostního inzerenta je nějaký CPL, možná CPC, nejlepší CPA. A ve skutečnosti tam potom existuje nějaká arbitráž. Já prostě ten systém někde mezi mnou a tím médiem prostě dělá tu arbitráž, že ode mě nakupuje za něco jiného, za jiný model, než kolik prodává. A tak to taky musíme dělat. Děláme to tak pro řadu inzerentů. To, co je tu klíčový, a já to zmíním v příštím slajdu, je ten one-to-many approach. Prostě vztah mě jako inzerenta s konkrétním médiem je passé. Musí dospět především média, věřím, že to dělají a budou to dělat. One-to-many přístup, hrozně důležitý. Já prostě nechci se bavit s každým médiem a s každým médiem to nějak jako jinak nastavovat a podobně. Já chci nějakou platformu, která bude mezi mnou a jimi. A já chci, aby prostě přes jeden úzký kanál já se mohl cílit na co nejširší inventory, bez sentimentu. Prostě já chci inventory. Klidně ať je to zahraniční inventory, pokud na něj chodí český publikum. Úplně bez potíží. A to je těžký, protože bez technologií to nejde. Jo, tam je prostě důležitý, že tohle prostě potřebuji něco, jaký ten trading desk, nebo prostě něco, co nějakým způsobem mě umožňuje plánovat, optimalizovat, reportovat, vyhodnocovat všechno, co dělám. Důležitá věc, zajímavá věc je, zahraniční výkonnostní agentury se nebaví s marketingovými řediteli zadavatelů. Baví se s obchodními řediteli. Protože výkonnostní agentura je pro něj pouze sales agent. Prostě operuj si v onlineu, dostaneš provizi, bez sentimentu a prostě jdi, je to na tobě.
ty obchodní ředitelé taky často prostě dovedou trochu jinak flexibilně řídit jejich rozpočet a současně je tam ta totální arbitráž. Zajímavý je, že prostě pak ty výkonnostní agentury se můžou vyvázat a jít proti těm mezinárodním kontraktům mediálních agentur, který mají s těma velkýma inzerentama, protože mediální kontrakt velký drží třeba OMD na celém světě, ale drží ho na marketingový rozpočet, na média. Přijete za sales ředitelem, za obchodním ředitelem a tam se bezvadně domluvíte, bez potíží. Ten třetí část, úplně poslední, se týká toho samotného webu, webu toho inzerenta. Není to jenom o tom, že nakupuju média, tam to nemůže skončit a proto taky mediálky nikdy nemůžou dělat dobře výkonnostní marketing, pokud pouze nakupují traffic, pokud pouze dovádějí návštěvnost. Bez toho, aniž bychom uspůsobili konverzní schopnosti webu, to nejde. Tam existuje celá řada věcí, které tam ovlivňují ten web, ovlivňují konverzní schopnosti, ale jsou, protože to je klíčem k tomu zisku. Často bývá, a v naší, my to tak máme, často bývá jednodušší pohnout s konverzním poměrem nějakou vylepšení důvěryhodnosti, vylepšení toho trichtýře, namazání toho konverzního trichtýře, než se mořit s kampaněma. Důležitý je, že tady je nezbytná součinnost inzerenta. Tady je potíž, že ty inzerenti na to nejsou úplně zvyklí. Oni jsou zvyklí, že tam je ten mediální přístup, jako mediálko, tím kupovat trafik a na web mi nešahej. To máme nějaký, to nejde prostě. Tak to nejde dělat. Expertíza brzo končí, brzo musí začít testování. Prostě žádný chytrej z nebe nespad a existuje jenom omezená expertíza, kterou můžete aplikovat na tu konverzní schopnost webu. Tak, poslední slide. To, co strašně chybí na českých, zejména e-commerce webech, já jsem to zmiňoval v celý přednášce na ShopRocku, je nějaká umění, nějaký umění prodeje. Prostě to, co jsou český e-commerce weby, je nuda, diskont, penny přístup. Prostě. Žádný to art of sales prostě tady se nekoná. Je to prostě obchodní impotence, když srovnáte nějaký průměrný konverzní poměry českých e-shopů s těma zahraničníma, je to bída. A není to prostě proto, že tam se tam ty lidi jako kupují víc, prostě to tak není. Viděli se ty procenta dneska, kolik lidí tady u nás kupuje. Prostě na těch webech nikdo nenakupuje, protože nikdo neprodává. Prostě pokud máte 0,5% konverzní poměr, tak jste prostě průměr dneska tady a to je dost smutný. Prostě, že potřebujete 200 lidí, kteří draze zaplatíte na to, abyste měli jednu upachtěnou objednávku. To je dost smutný. Ty e-commerce weby se prostě dávají na úplně cizí nebo na úplně smyšlený jako cíle. Prostě jo, ten next big thing je prostě same day delivery. To je jako to nejlepší. Prostě ano, dnes to dodáme, máme co nejlepší sklady. Ale to, že to u mě vypadá jako v tom skladu, na tom e-shopu, to nikdo neřeší, prostě je to nuda. To je v takovém interšpáru pitomým, prostě ten oddělení chleba vypadá úplně jinak, než prostě oddělení zeleniny. Protože oni ví, jak dělat ten point of sales marketing. Když to u nás prostě na mallu vypadá prostě oddělení foťáků úplně stejně, nebo ta část zebrají foťáky úplně stejně jako oddělení kočárků. Absolutně podle mě fatal error. Klíčem k tomu, jak to zvládnout, je buď to zkušený prodejce, to znamená ten, jak si ho představujeme, ten opravdu prodejce, který říká, já vím, co potřebuješ ještě dřív, než otevřete pusu. A nebo je to technologie, takový to amazonovský, jako nenechám vás odejít, protože tady ty lidi si koupili ještě tohle a tohle si kupte ještě taky a přesně to sedí a vy víte, že to se ně koupíte. Takový to, co se v těch supermarketech děje už leta. Oni přesně ví, jakou mají mít muziku, velikost toho košíku, kde má být chleba, co má být upokladen, co má být ve výši vašich očí, co má být ve výši očí vašeho dítěte a co český weby, prostě banda ajťáků, který prostě s e-shopama udělali to, že to je distribuční nástroj, prostě jako vím, předpokládám, že víš, co chci, tak si to vyber a vypadni. Tohle to jsou český e-shopy. Je to proces, není to kampaň, je to proces. A ta příležitost je obrovská. Ta příležitost je obrovská v tom, že prostě, když se to zvládne na všech těch frontách, které jsem zmínil, tak ten výkon se dostaví. Já to uvěřím. Bude změřený, poctivě odpracovaný a na konci bude to plus, který zvrátí to současný minus, který tam ale jenom proto, že to děláme dětinsky a neděláme to dobře. To je všechno. Děkuju vám.
rozlobený muž ve vynechte, to byl vtip. A počím? A, výborně, Martin Schwarzat Form. Na videa já mám dvě otázky, jedna souvisí s tím retargetingom. Naozaj byste si nekupili to psie žrádlo, kdyby vám to nepripomenuli po tom mesiaci? No, už se mi to mnohokrát stalo, že jsem nekoupil, protože jsem na to zapomněl a musel jsem dojet dovotit do toho krámu, protože už bylo pozdě na nějakou dodávku. A za druhý prostě jakoby, já si možná jsem schopen pamatovat, kde jsem to koupil, ale můj tchán není schopen zapamatovat si, kde si něco koupil na e-shopu. Prostě on řekl, že to koupil na internetu a pak to znova někde bude hledat. Já mám jako podobnou situaci, těž nekupím psie žrádlo, robím to tak, že si vždycky na Heureka aktuálně zjistím, kde je nejlepší cena a tam to nakupím. A ohledom toho, těch marketingových a sales budgetů, víte si představit, že byste existovali jako agentura bez toho, aby klient utrácal ten marketingový budget? Ano. Máme už taky klienty a co vím od cizích výkonnostních agentur, tak to je dneska běžný. Třeba prostě O2 v Německu má marketing, mám prostě mediálku a pak prostě má výkonnostní agenturu, která jede na sales rozpočet. Ale kdyby ta mediálka nenakupovala ty klasické média, fungovala by jistě? Nerozumím otázce, kdyby? Kdyby neutrácal klient normálně za klasické mediální část, jestli by jste dokázali vynášet ten výkon? Zase, nebudeme to mít na záznamu, Davide, můžete stručně zopakovat otázku? Jo, jestli bychom dokázali vlastně vyžít jenom z toho obchodního rozpočtu. No už to tak máme, ano, prostě já nevím, odkud to ten klient bere, ale často, jestli to z toho rozpočtu nebo tamhle z HR rozpočtu dokonce, ale je to tak, že my skutečně máme spoustu klientů, kteří mají otevřený budgety pro nás a my jdeme na obchodní provizi a prostě dodejte jich, kolik chcete, žádný stropy, jeďte, co možná nejširší inventory, co možná nejširší počet těch lídů, vyděláme oba dva. Tak, máme další otázku? Máme. Zdravím, můžu se zeptat, tam padlo téma atribuce. Chtěl jsem se zeptat, jestli už jste v H1 nastavili nějaký atribuční model a případně jste ho uvěřili, že opravdu jste ho nastavili správně. Jak jsem říkal, tohle je dost jako čerstvá taková nějaká, řekněme, restrukturalizace toho, jak to děláme. Takže ano, děláme různý modely, využíváme toho technologie, které jsou v dispozici, ty různý ty multi-channel funnels, které jsou v Analytics, ale současně testujeme a ještě budeme testovat další technologie. Vlastně ještě k těm technologiím bych prostě chtěl říct, že vlastně my jsme vždycky byla firma, která ten technologie neměla. My jsme byli firma, která měla obchodníky a neměla technologie. A měli jsme jenom lidi šikovní. A teď jsme prostě opravdu v situaci, kdy jsme přišli na to, že bez doplnění té technologie to prostě nepůjde, protože to prostě není možný aplikovat ten one-to-many přístup a současně třeba ty komplikované atribuce a ty cross-platform reporty a to prostě je neuvěřitelné. Takže to je něco, do čeho prostě investují německé agentury 100 000 euro ročně, protože to jinak nejde dělat. Poslední otázka. Halo. Slyšíme se, zdravím, Ondra Lukas ze Seznamu. Já bych se taky chtěl to na ty atribuční modely. Jestli myslíte, že třeba mají něco společného v rámci třeba oboru, nebo jestli ty atribuční modely jsou různý úplně pro každého klienta? No, ten etalon je skutečně jakoby to rozklíčovat na konkrétní to cookie nebo klienta, prostě aby jsme to přesně viděli, jak to byl. Ale jsou prostě modely, které to dělají na industries, prostě, že tam to tak nějak funguje. A potom jsou opravdu ještě i tooly, které jsem viděl, které jako pracují opravdu s pokročilou jako regresní analýzou, kde se opravdu testují různý, tohle přidám, tohle trochu uberu, co to udělá na výsledku a tak dále. Takže prostě to je nějaký zase živoucí mechanismus, který díky té regresní analýze potom může dospět k tomu, že vím přesně, kdo si to zasloužil. No. Ale je to těžký, to je těžký produkt. A pro ty úplně nejjednodušší případy ta úkřivka často je taková možná nejlepší než ten last click nebo first click. Dík. Fajn. Takže děkujeme. To byl David Špinár z H1. Který se s námi podělil nejenom o pracovní myšlenky, ale i o některé svoje volnočasové aktivity.